jsme formaci, která se jmenuje Žádnej gay nebo počkej. No, jdeme na to. Provozní zpráva Magdeburg 15.3.2001. Proti proudu kilometr 328, posuny TR1 na TR38, čeká proti 11.04. Kilometr 264, nakládá TR24 11.61. Kilometr 154, vykládá Labe 6. Kilometr 127, vykládá Labe 18. Kilometr 61, pronájem. Kilometr 40, TR21 11.02. Bojín mysliveckého pluku číslo 22 padl v Itálii. Kilometr 15, TR 28 11.36. Bojín leteckého pluku padl v Srbsku. Proti proudu. Kilometr 30, Labe 24, Hamburg. Vojín dělostřeleckého pluku padl. Kilometr 61, Labe 18, Rýze, Oprava. Po boji mír, po práci klid, zde v Pánu odpočívá rodina. Kilometr 127, 7309, Torgau. Vzpomínáme, rodina. Kilometr 184, Děčí 4, Magdeburgu, odkládka. Krutým osudem nám bylo vzato, zpěte sladce. Kilometr 255, Labe 7, Hamburg, Procesy. Odpočívejte v pokoji. Kilometr 328, čeká dál, Vézel, odplulo 12.3., 10 hodin, Hamburg. Vojín dělostřeleckého pluku padl. Kilometr 321, Rotance očekává TR 409 11.34. Vzpomínáme. Magdeburg, Wittenberg čeká vykládku, Labe 10. Zde leží bratr, sestra, manželka, sestra, bratr. Vodní stavy. Šéna 260, Dresden 241, Torgau 219, Magdeburg 196, Witte 258, Zále 1. Kameny úrazu, naše srdce. Zakopáváme oni navzájem, celá ta léta. Z popele vesmíru blikají jiskry hvězd. Nic nedoufat, jen vědět, že se valí. Prachu pokoj, duším mír. Jan Vořáček, podúředník tabákové továrny. Jan Brázdil, inspektor CK továrny na tabák a jeho
choť Kristýna. Anna Strejčková, vdova po důchodním. Vesmír se vrací z koncertu do Černé díry. Pod svícnem bývá tma a tma přeje lásce mrtvola muže stáří 27 let, váha 67 kilogramů. Tma přeje spiknutí, tma přeje vraždě. Růžová košile, krátké spodky, hnědý vlněný pulóvr a ponožky. Lásko, po válce si tě vezmu a tebe také, lásko. A tobě, lásko, a tvé rodině odkazují zprávy o tom, co se se mnou stane. Rána byla vypálena zbraní přitisknutou k pravému spánku. Spánek, kdo by na něj myslel, když se chystá umřít. Napřed zabít, pak umřít. A mezi tím slibovat, milovat, odkládat smrt tak mladou. Střela ráže 6,35 pronikla kostí pravým a levým lolokem mozku a zůstala trčet v kůži levého spánku. Muž silné kostry a dobře vyvinutého svalstva. Šedivé, černě proužkované pánské kalhoty silně prosycené krví. Krev způsobuje stopoření, díky němuž je umožněna penetrace. Vagína po krátké předehře zvlhla, penis po orální přípravě taktéž. Všechno jde jak na drátkách, nepřítel zabit, pach vypálených vesnic, křik, mlčení postřílených lidí. Muž zemřel následně vykrvácení z četných velkých a malých ran. Požití nějakého jedu nebylo prokázáno a žena, jedna z mnoha, naloží vzdychá. Před domem odchází černá hlídka. Lebešní dutina nebyla otevřena s tím, že lebka bude v celku konzervována. Děsivé vítězství a strašlivá prohra. Rve srdce, ten hlouček zničených milenek odsouzených za spánek s bezhlavým hrdinou. Až budou po náhrobcích běhat kočky. Bez obličejnaté vykustím hruď, zalomím prsty a slivovicí podle jedů. Až budou po náhrobcích se dávat havraní, utvoču králičí zátelky, z chlupatých pací ušil talisman. Pamatuj Pepu, sedícího na rozkládací piknikové židličce. Sedátko z žlutomodré textílie, v letních horkých dnech slamák bílé bavlněné tričko. Ruce podpírá dřevěná suková hůl. Nejraději měl rozvalitý ožeh hned pod domem. Letos bujnou korunu prořezal dřevorubec rodinný přítel. Letos je Pepa mrtvý 12. rokem. Smrt budá je do života, jsou tu velké navlečená je do kabátu života, propocený nátěrní života na těle smrti. Procházka městem. Jít si na procházku městem v 3:30 ráno? Ano, k tomu je leden nijak zvlášť mrazivý, spíše taková vlezlá zima. Na chodnících zbytky rozbředlého sněhu, černé siluety domů, vtahuje do ulic světlo zářivek. Opuštěnosti je prosycen vzduch, stísněnost sála i z otevřených prostranství. Člověk má pocit, že je už po smrti, že kráčí peklem. K tomu drží za ruku svou chorou ženu, která se ho neustále podezřívavě vyptává. A tenhle dům, co je v něm? Je třeba jí lhát, vymýšlet si nepředstavitelné věci. V tomhle domě je obyčejná hospoda, miláčku. Tam jsem častokrát chodil s kamarády na pivo. Žena není spokojena s odpovědí. Křečojtě svírá jeho ruku, mračí se a pokračuje otázka. A tam ten dům, co je v něm? Tam je, lásko má, jediná akvaristika. Tam jsem chodil kupovat rybičky, víš, skaláry, paviočka, xifofory, a také potravu pro ně, nítěnky, suché krmení. Jednou jsem tam pořídil velice lacino i malou čističku vody. Za těmito skelnými okny, za těmito zdmi barvy pleského tvarohu by člověk nic takového netušil.
Nevěděl by, že tam s přáteli ošetřovali dítku a byla se narodila jako mrzáček. S chlupatým obyčím ocasem, malou psí hlavou, velkou psí věrností a s kalouceným tělem plným boulí a prohlubí. Ženilo podezření nebylo liché, ale já neprozradím, co jsme tam s přáteli dělali, ať si myslí to nejhorší. Že jsme se opíjeli, brali drogy, kupovali si sex s nezletilými, nechali si dovážet z márnice mrtvoly, pak se s nimi veselili. Jednak si to myslí, ale nikdy neřeknu nikomu nic o chromém tvoru, kterému jsme zpříjemňovali život, dokud trval. A tak kráčeli ty dva městem jako vystřiženým nůžkami smrti z papíru života a na žádnou otázku nebyla dána pravdivá odpověď. Flekaté štěně zdechlo na psinku v uhlí. Na tom též místě dědu ranila mrtvice. Kekala jsem do kopce na zádech tašku s notami, nedostala jsem dobrou znám. Necvičíš stupnice, máš vlastní prstoklad, jsi moc stůla. Ale rakvičku za odměnu jsem přece jen vydindala. Dnes musíme s Ockou, smála se máma a v půlce kopce nasmějela se Lita. Jakomu asi jede. Nervózně houkám. Na horizontu vidět náš dům a před ním postavy s nosítky. A ten smutek, ten patří tobě a tomuhle domu. Domu studených chodeb, vrzajícího záhradí a vlhkého světla se 4 kolejemi, zavařeniny, jatka, brambory a změknatelá potrubí s téměř barokně rokokovou vaničkou na vodku na kapky čiré, kterou vrásčitá ukrývala v lahvích odbínek sekretáře od televizi. Vědám, aby nebylo čím pohostit ty neobvážené. A ten smutek, ten patří tobě a tomuhle domu. Až jednoho dne budeš na dobro vepsana, vdechnutá do jeho cílových. Z rozvanek zůstane vždy oltář chrámu, na paměť obětí zabitých lásek, na paměť biče a na paměť cukru, šipů, již zasáhly minulící let. Čí je to hrob z světě tak úzký? Máš-li snad k tělu náhradní díly? Máš-li snad nápad času? Máš-li snad soluvinu ještě milosti? Sekalo, panítek sušilo. Pěkná samota plíze. Půjdi obracelo, aby tam slunce nevniklo snad vůbec nikdy. Po mechu, po plásni, zlouže do noha, zarostlé drance, srezovou mříží. Sedávala jsem na hůru. Dokud si po mrtvém nepřesvědčíte o svým pravdě, byť pravdou byla. Stovky dopisů neodeslaných, žmíkají plesnivá ústa času. Vypracované paže, opálená kůže, opálecí úsměv, cigareta po práci cigareta, opálená kůže, vrchavost sama. Ráda se zavřela, není načtět. Čí je to hrob ve světě tak úzký? Máš-li snad u duši náhradní díly? Máš-li snad náplast na lepení času? Máš-li snad solvinu, či minulost cítí? Máš-li snad k paměti náhradní díly? Máš-li snad k lásce náhradní díly? Máš-li snad k pravdě náhradní díly? Můžeš snad prožít, co jsi prožil už kdysi.
běží do prdela. Pěch má v pokodu vstává, bere z pozažidla hůl a vychází na zahradu. Áňa mlčky štupuje fusama na zem. Po smrti přijdem do nebe. A jak jsem tak létal v kosmu s tělem věnovaným v okamžiku smrti, tedy s tělem podobajícím se tomu, který jsem měl předtím, jen nyní již zcela nezranitelným, dýchal jsem mezihvězdný prostor a dokonce cítil jakési zvláštní vůně, snad prach, snad hvězdy samy, spálené rakety z kosmonauty, snad to mělo rozpínání či smršťování vesmíru. A tu jsem si vzpomněl na přítele malíře, který mi tenkrát, když jsem ještě žil, když jsem se za klávesnicí z překlady jak směšné dřel a lopotil, čas od času věnoval svůj obraz. Ano, tak se tomu tenkrát říkávalo. Velké hranaté objekty v nejrůznějších barvách, znázorňujících někdy osoby, jindy krajiny, jindy ani to ne, jen barvy mezi 4 pravými úhly. Vzpomněl jsem si, jak vzácné dary to tenkrát byly, jak jsem děkoval a přítele obdivoval, že on pracuje s barvami, zatímco já klapu do kláves a nevytvářím nic, krom platu, který mi za mé klapání kdo si nevím proč dává, abych se udržel při životě. Jak směšné dnes, kdy jíst není třeba, hladu nepociťuji, ni žízně, a šaty také nějaké mám. Musel jsem se podívat. Neb jsem si jich nebyl vědom, ale do něčeho jsem ku podivu oblečen. Snad je to ještě rubáš? No, jen taková vzpomínka to byla. Přítel, dítě jako já do pozdního věku. Jak jsme to tenkrát všechno prožívali. Děti, obrazy, ženy, hlavně ženy. Ani ty tu nejsou, nebo aspoň je nikde nevidím. A bývalo jich všude habaděj. Kdo ví, možná se ještě nějaká objeví. Bývaly příjemné, i nepříjemné ovšem. Na to jsem ale již zapomněl. Příjemné bylo se jich na více způsobů dotýkat. To by dnes s tímhle tělem stejně asi nešlo. Před chvílí mnou prolétl meteorit jak dětská hlavička a nepocítil jsem zhola nic. Nepříjemné bylo, matně se mi vybavilo, co občas říkali. Každopádně to nechybí, zatím. Vystačím s vesmírem a tu a tam vzpomenu. Jak tohle bude pokračovat? Přijde zákon, pravil prezident. Zákon schválnosti. Sám uprostřed raket a tanků usmívá se a mumlá říkanku. Nesmělé, o malém poupěti v koutě, o naší pěkné republice, která jak hlíst musí se najíst, pokaždý zvětší prdele. My jedím. Kdo louky je kraja, bez soli a sedí, bez pole je druzia. My veselo živioca, my pieseň kupajom a pieseň se pajoca. O tom, jak my živio. Hej, tratata, my běžem sa bojkoto, kuricu, sobáku, kočku, zabijáku, obeziánu, pupugánu, pod kompaní, jaka kraja. Tak to je všechno. Natálka Hošková, DJ Vlado alias Vláďa Horák a Tomáš Mítá.